Také si stejně jako já občas od času s nostalgií vzpomenete, jaké to bylo, když jsme sledovali dění kolem sebe dětskýma očima? Tehdy byl svět jedna velká herna a pohádkové bytosti byly našimi nejlepšími kamarády. Ti z vás, kteří v sobotu 18. května využili pozvání klubu českých turistů v Semilech, vzali sebou svoje ratolesky a vydali se spolu s nimi na cestu pohádkovým lesem, si tenhle pocit mohli alespoň na malou chvíli opět připomenout. Sraz účastníků pohádkového putování byl stejně jako každý rok u sousoší Ivana Olbrachta a Antala Staška, kam už od rána proudili desítky malých pochodníků. Na trase pochodu, který je provedl Semilským parkem, pro ně byla připravena pohádková zastavení, kde spolu s rodiči plnili zadané úkoly. V cíli na ostrově pak na děti čekaly oblíbené atrakce v podobě skákajícího nafukovacího hradu a nové trampolíny. Děti se také mohly povozit na kánojin a nebo si zkusit rýžování zlata. Nakonec všichni dostali zaslouženou odměnu a pamětní list. Ahoj, křikněte, ahoj! Na závěr zbývá připomenout, že na start letošního ročníku pochodu pohádkovým lesem se postavilo více jak 1000 turistických nadšenců, z toho 400 dětí, a na akci se organizačně podílelo 35 pořadatelů. Těm se opět podařilo připravit pro děti jedinečný zážitek a proto jim právem patří náš dík.